Takže ahoj, dneska si dáme další Dub Smash, zase a opět. Takže můžeme jít na to. Tak pojď sem, já tě vážně milujem, nevím žít už bez těba. Jsem anděl, co tě dostal na povel, ale mám tě vzít do nebe, chci z toho něco pro sebe. Mám rád řeč těl a v kapselu brikační gel, tak mi namašperu tě. Brunery z Rusky, kde jsou malý velký zátky, bikiny, plavky, češky, slovenky a aziátky. Jo, líbí se mi podpátky, ale ke mně domů. Asi jo, ty vole, asi jo. Ptali se mě, jestli mě to baví, asi jo. Ptali se mě, jestli se mi daří, koukni na ty davy. Já bych řekl, že asi jo. Mám tě rád jak svíčkovou lásko, mám tě rád jak vepřový. Za chvíli klečí na hajzlu a jede sak fuck. Prostě se v ní probudila šlapka, šachmat. Proč jsi pro boha tak hrozně sexy? To se ti zdá, protože tě nechci. Proč jsi pro boha na mě tak zlá? To se ti zdá, všechno se ti zdá. Mám rozehrát svoje Casio. Seděla u vody, trhala jahody, šup se mýho do prdele, spadla do vody, já jí tak rád mám. To by bylo všechno pro tento Dub Smash, pro tento díl a uvidíme se u dalšího videa a promiňte, že tam dávám pořád jenom Dub Smashe a také ty věci, že tam nedávám vlogy a také ty věci. Ale už brzy vyjde zase. Takže ahoj. Everybody fucking jump.